dráček, papíráček. Tenhle dráček, papíráček, létá nebem do zatáček. Létá s větrem o závod a dětem to přijde vhod. Vedle ní se znáší jiný, ten však není papírový. Z pohádky k nám přiletěl a princeznu by se rád chtěl. Nebojte se, že to spletu, řeknu jenom jednu větu. Věřte tomu, je to tak, není dráček jako drak. Mě to píří. Je to možné, myš, a letí, podívejte, druhá, třetí, to se kočka nenají, když teď myši létají. Na půl ptáci, na půl myši, nikdo o nich nerad slyší, nám jsou jenom pro legraci, na půl myši, na půl ptáci. Bazen, Zdeněk Rýdr. Ve škole je děsný, vedro z okna, koukám zvlněně. Jak pak by asi teďka bylo, jen tak v plavkách v bazéně. V limonádě míchat brčkem, jsou tam kousky ledový. Myšlenkami letím až tam, tam, kde je to světový. A už zvoní sláva lidi, honem hurá do šatny. Dnes není čas na komínky, tož bude to zmuchlaný. Kamarádi, ti z vesnice, čekají na autobus. Já to mám jen přes ulici, hodím taško na ačus. Honem hurá do bazénu, s rozdém jsem tam žuchnul, proberu se vedle plavčí, povídám, že jsem cool. Vrtulníky na výletě, Jiří Žáček, letí lehce jako vášky, přenesou se přes překážky, letí spolu na výlet, sláva náš dar, šťastný let, a co všechno vidí dole, města, řeky, lesy, pole, auta, vlaky, stádo, krav, které bučí na pozdrav. Když se snesou na palouku, říkají si ty můj broku, když se k sobě přitulí, vrtí přitom vrtulí. Mámo, dvaci, mámo, táto, dvaci letí, letí, letí do nebe. První, druhý i ten třetí, usmívá se na tebe. Když tě pustím, ty můj dvátko, vyletíš až do obrázku. Koho by to napadlo, letíš víš, jako letadlo. Chlapci ve škole. Naší škola na sídliště od rána myši piští. Piští, myši, piští, svišti, si slyši, slic po schodišti. Mám čitančí pod obrazem s kamarádem, jde k obrazem. Také bobro smutný a tež máte užní. Kde si pozdraví srdečně, s velkami v tělo cvičně. Králice i potkají jsou na střídám hlídání. Proč jsem tu pešně, Ježku? Máš tak dlouhá galoše, vaši živní vystříky a vaši kapty i halše. Dupeš čas, nedupeš na noci, nejde usnul hrozný pocit. Dupeš, dupy, dup, až mi s tebe bolí zub. Dupeš, dupeš na noci, nejde usnul hrozný pocit. Kapesníky. Co si myslí kapesníky, že je člověk nevděčník, co pak slyšel od nás díky, aspoň jeden kapesník. Utíraj nám mokré nosy, osušují nás čela, pot, pak to všechno skončí v koši. No řekněte si, co mají s námi za život.